programu 7, soutěžnímu návrhu číslo 41, tedy autorům Martinu Čeněkovi, Daliboru Hlaváčkovi, Ludvíku Holubovi a Zuzaně Kučerové. Ta slova chvály už tady se pěla, ale já bych ještě trochu zopakoval. Já musím se přiznat za nás, že my se soutěží moc neúčastníme. A tady nás oslovil právě, myslím, velmi příkladný přístup Prahy 7, která za nás prostě ukazuje, že je to osvícený investor a k takovému tématu přistupuje podle mě velmi zodpovědně. Takže jsme byli rádi, že jsme se nakonec toho mohli účastnit. Práci s Centrem pro středoevropskou architekturu uděluje druhé místo v architektonické soutěži Nová radnice pro Prahu 7 soutěžnímu návrhu číslo 19 autorů Anne Seren Tremblay a Jan Budlička. Městská část Praha 7 ve spolupráci s Centrem pro středoevropskou architekturu uděluje první místo v architektonické soutěži Nová radnice pro Prahu 7 soutěžnímu návrhu číslo 35 ateliér Pod architekti autorů Vojtěchu Sosnovi, Jakubu Strakovi, Jáchymu Svobodovi a Janu Svobodovi. Tak nás dost zaujalo, že ta budova, která se má rekonstruovat, je v ulici, kde máme ateliér v současné době. Takže to samo o sobě bylo dost velká motivace pro to tu soutěž dělat. A tím pádem jsme se snažili jakým způsobem integrovat tu budovu do Holešovic, jako do místa, který jako důvěrně známe. A svým způsobem ji začlenit tak, aby sem zapadla, ale zároveň, aby byla dostatečně výrazná jako budova radnice. Porota se usnesla jednomyslně na všech třech odměněných návrzích a první místo, myslím, že porotu zaujalo jednak stvárněním fasády, která akcentuje ten skeletární systém navenek a přitom vlastně velmi vhodně díky použití cihlového obkladu zapadá do, řekněme, tady koloritu Holešovic. A také zaujala ten návrh porotu velmi kvalitním zpracováním interiéru, promyšleností, návazností veřejných prostor a čekacích zón a pracovních míst pro úředníky. Ta obtíž toho výběru je, že jsme měli různý porotce, který se samozřejmě mezi sebou neznali, který měli různý profesionální background, aby ten dům, který je vybraný jako finální, aby přinesl klady jak pro politickou reprezentaci, tak i pro občany Prahy 7. Já jsem s vítězným návrhem velmi spokojená. Vůbec s prvními třemi návrhy, které byly oceněné, jsem moc spokojená a domnívám se, že ten první návrh skýtá zajímavé řešení, kdy ten konstrukční systém, který je uvnitř budovy a který chceme zachovat, je vlastně propsaný vně té budovy a domnívám se, že ta cihlová fasáda, která je tady navržena, tak odpovídá takovému lehce industriálnímu nádechu Holešovic, takže já doufám, že se ten návrh podaří dobře dopracovat a že budeme mít radnici, která bude nejenom reprezentativní, ale bude i velmi příjemná a vstřícná. Praha 7 radnici potřebuje, takže to je nutnost. My potřebujeme střízlivou, funkční, hezkou radnici a tento dům, který jsme koupili, vlastně vyšel i nejlevněji z těch všech nabízených domů, tak tu naději splňuje. A ten dům a to naše odhodlání to dotáhnout do konce oslovilo tolik ateliérů, že jsme jim za to velmi vděční. 70 týmů pracovalo a odpracovalo desítky tisíc hodin na této soutěži. Z nich 8 postoupilo do druhého kola a 3 jsou teďka vítězové, s kterými se jedná. Doufám, že v tom procesu nedojde ke komplikacím a že tu radnici zrealizujeme v té dohledné době 2 let.